Mister's in the house, so are you prepared? Tak, přátelé, jak jsem sliboval, jo, teď mi malem upadlo tvoje nový CDčko. Vedle mě, škoda. Vedle mě je zpěvačka Mista, ahoj, já tě vítám u nás v Mixeru. Ahoj, čau. Ahoj. Misto, prosím tě, ke vstupenkám na večerní akci se za chvíli dostaneme, teď si pojďme povídat o tvým novém CDčku. Mimochodem, je to CDčko, který je zbombený samými hity. Já tady můžu vyjmenovat třeba Never Hide, všichni jistě znáte, Rocket nebo Cash Out. A dneska si přinesla vlastně čtvrtou písničku, což ano. Není vše, co najdete na CDčku, ale čtvrtou písničku se čtvrtým klipem. Je to Show Me, na kterou se podíváme, tak pověz nám třeba něco málo o tom, jak vznikal ten videoklip, a třeba i o tom CDčku, proč zrovna teďkon to vydání ano, přišlo. Ano. Tak pre mňa je práve táto pesnička veľmi výnimočná, pretože túto ako prvú som si robila celú sama. Čiže je to také moje prvé dieťa autorské, tak som zvedavá, ako na to ľudia budú reagovať. No a točili sme k tomu videoklip v teple konečne, nejako nebehať, čo sme behali po vonku. Nie v Čechách, ale práve v jednom hoteli. Vo vode a tak, takže to bolo príjemné. No a k novému albumu, tak som rada, že už je konečne vonku, som na ňom pracovala celý rok. Ono tam... si väčšinou stáva, že ten interpret vydá to album a pak teprve sa stane tým známym a má tú písničku, ako ty si měla třeba Never Hide, ktorá sa dostala i za hranice do Nemecka a všude možne. No tak, ale ty to CDčko vlastne vydáváš, když už máš 4 veľa úspešných singly. No tak... Áno, no bolo to preto, že som si na tom chcela nechať záležať, že stále sme tie veci prerábali, skúšali sme čo a ako, aký zvuk, aký sound vlastne tam dať, no a tak sa to nejak vykryštalizovala, dala som si na to čas s tým, že som chcela, aby to bolo dobré. Ja doufám, že si to vyplatilo. Asi ani vôbec kvôli svojej hudbe přestěhovala som k nám do Čech, ano. Což nás veľce teší. My tady samozrejme talenty máme rádi. No a k tomu si nám přinesla 4 vstupenky na večerní akci, ktorá sa koná v Jihlavě. Tam dneska vystoupíš. Ano. Tam odehraješ všechno, co je na CDčku. Ano, no takmer všetko v klube Coolgate. Super, tak 4 vstupenky jsou ve hře. Teďkom, přátelé, už stačí jediná otázka, a to je ta soutěžní, která zní. Všichni dobře víte, že Mista je vynikající zpěvačka, ale k tomu ještě umí hrát na několik nástrojů, ale výjimečně se téměř po dobu celého svého života věnovala jednomu nástroji. A my se ptáme, je to za A? Husle. Za B? Harfa. A nebo za C? Bicie. Super, tak už teď pište na mixer@očko.tv, samozřejmě první správně odpovídající získává 4 vstupenky pro svůj gang. No a my si teď dáme Show Me, tedy nejaktuálnější single zpěvačky Misty. Se mnou ve studiu stále dnešní host, zpěvačka Mista, a já už držím 4 vstupenky na dnešní večer, tedy 30.11. v jihlavském klubu Coolgate. Mista vystoupí naživo a my jsme se ptali, na jaký hudební nástroj hrála, já nevím, jak dlouho si na něj hrála? 24 rokov. 24 rokov. To je docela dobrý zápřah, to ano. Už by si na tom mohla umět i docela kvalitně zahrát. Něco se na mě nalepilo, no. Harfa, ani bicí to nejsou, jsou to housle a správně jako první odpověděla Vendulka. Tak Vendy, já doufám, že si dnešní večer užiješ v klubu Coolgate, my tě 4 lístky posíláme, no a tím pádem tam můžeš vzít 3 kámošky, anebo 3 kluky, že jo, to je ještě ta lepší varianta. Tak. Máme rozdaný ceny. No a jak to vlastně vypadá s tebou? Dneska sice jedeš do Jihlavy, ale jak to bude vypadat dál? Co máš v plánu? Tak teraz jsem se z tohto víkendu vrátila z Číny. Tam vlastně byla moja tretia cesta mojho čínského turné. Potom dokončím Cash Out Tour, čo je vlastně po Čechách a po Slovensku. No a potom budu Vianoce snad. Vlastně co se týká tvého videa z ano. Číny, tak to už teď můžete vidět na našem facebookovém profilu Mixéru. Takže Mixer vám nabídne takový přiblížení, jak Mista vlastně vypadala v zahraničí. Víceméně vypadala úplně stejně, ale ano. má tam zase jiný zážitky. No a já ti asi pošlu k nám na chat. Super. To bude to nejlepší. My se tady s náma stráví ještě zbytek dnešního pátečního Mixéru. Cokoliv by vás napadlo a chcete se jí zeptat, třeba proč zkrátila vlasy. No, například. Nebo jaký má ráda oblečení, jaký barvy a tak dále, tak to můžete vysílat na náš facebookový chat. To mimochodem najdete na facebookovém profilu Mixer. Tak to má všechno zdarma tady od nás očka. No, ale tady na našem chatu je Mista. Tak Mista, jak to tam vypadá? Třídí Super. Tam někdo? Nebo třídíš ale ve volném čase? Když už jdeš s odpadem. Víš čo, musím se přiznat, že ne. Ne jo.
Ty bys tak to měla to povím teda. Do éteru. To bys teda pěkně měla, tak to my ti tady dáme normálně vlastní kontejnery potom po vysílání a budeš... Uznávám, že bych se mala budeš naučit. Budeš třídit. Ha, takhle, ono je to těžký, když máš před barákem jenom jeden kontejner a nemá barvy, to chápu, ale tam, kde už vlastně byly, tak můžeš začít třídit. Ano. A ty samozřejmě, ty dál z nás, ty si třídej také doma a pak to vozej teprve. A jak to vypadá na chatu? Super, super. Máš tam nějaký otázky, které se nečekala? Víš co, ani ne, veľa lidí se ma pýta na to, co jsem se naučila něco po čínsky. Jo? Ano. Tak třeba řekni, že mixer pokračuje dál a za chvíli budeš odpovídat na dotazy tvých fanoušků. No. A řekni to v čínštině. Tak toto možno povím tak za rok, turné v Číně. Zatím vím jen ahoj a já jsem místa. Aha, tak to řekni. Ni hao, wo shu místa. A makalame ho na kanapy a my pokračujeme dál. No tak místo, jak to vypadá na chatu? Dobré, dobré. Máš tam ještě něco, co bys nám chtěla třeba sdělit, nebo tak celkově odpovědět lidem, kteří se na to ptali vícekrát? Víš co, tak hlavně išlo o to, že kde by mohli dostat CDčko, tak by som ich chcela odkázat na môj oficiálny Facebook, kde budem robiť súťaž teraz cez víkend do pár kusov, takže tam ho môžu nájsť alebo o neho súťažiť. No a tam seš normálne ako mista, nebo seš tam? Áno, som tam ako mista.singer. Mista bodka, to je tečka mimochodem, taky som to dlouho nevěděl. Vždycky som tam psal bodka a říkal som si, proč to tam není. Mista.singer. Tak si to tam najdete, o víkendu tam budete moci vyhrát CDčka. Ty si měj hezky. No, samozřejmě ti přeju, aby se dnešní koncert v hlavě povedl. Děkuji. Zároveň tam můžeš pozdravit Vendulku, která vyhrála 4 lístky a přijde tam se svýma kámoškama. No a vy se mějte taky hezky. Opět se uvidíme za týden a pokračujeme dál. Máme tady hromadu muziky, jdeme se bavit.